Bože, oni jako prase. Neřekl bych, prase žvíka. On jí spíš jako kachna. V každém případě jak nějaký dobytek. A včera po obědě jsem ho viděl, jak spí ve skafandru proti záření. Umíte si to představit? Visel v něm na věšáku. K obědu si dal 3 piva, to uspí každýho. Nikdy jsem neviděl, že by něco dělal. Co má vlastně na práci? Bezpečnost provozu. Tenhle nezodpovědný blb? Podle všech pravidel by měl být už nejmín 10x po smrti. No, podle mých výpočtů 16x. A to je zodpovědný za naši bezpečnost? To mi nejde na rozum. Lepší je na to nemyslet. Tak. Ty idiote! Málem si vypil kádinku kyseliny sírové. Kyseliny? Ty jo, to by asi bylo blbý. Už cítím, jak mi rudne ksicht. Nesměj se, ty pitomče! Nechápeš, že jsi měl na mále a mohl se zabít? Kde tohle udělal s mou zdí? To...